mládeži vás srdečně zdravím. Mluvíme teď o rodině a mluvili jsme o tom, že vlastně, když jsme v té rodině, což je něco víceméně přirozeného, že když přijdeme na svět, tak přicházíme na svět díky tatínkovi, mamince, v rodině, tak v ní vlastně žijeme. Pokud samozřejmě nenastanou nějaké mimořádné situace, o těch teď řeč není, a tak je nám blízké v té rodině žít. A mluvili jsme o tom, že máme určité role, že když se tam narodíme, tak rovnou už vstupujeme do jakoby určitých rolí. Ta role je něco, co popisuje prostě jako náš stav, jak se máme, jak jakoby se můžeme chovat, k čemu nás to vede, k čemu nás to vychovává. A často během života těch rolí prostě vystřídáme několik. Rodina je právě prostředí, to přirozené prostředí, které Pán Bůh stvořil pro to, abychom do těch rolí přirozeně vstupovali a učili se ty role budoucí, které pro nás teprve přijdou. A jednou z tou věcí, které je potřeba se naučit, abychom dokázali potom žít i dobře jako třeba dospělí lidé, rodiče nebo ve společnosti, je naučit se ctít autoritu nebo svým způsobem poslušnost. To je něco, co prostě třeba se naučit v rodině. Vychází to z toho, že vlastně, když jako děti sledujeme tatínka, maminku, tak to je někdo, kdo vůči nám má autoritu. A ta biblická autorita není založena na síle, není založena na moci, není založena na schopnosti ovládat druhé, ale je založena na zodpovědnosti. Že Pán Bůh, když uzavírá smlouvu se svým lidem, nahoře Sinaj, prostřednictvím Mojžíše, tak on neříká, že prostě budou poslouchat, protože on je Bůh a hotovo, ale on vstupuje do smlouvy s nimi. On zavírá s nimi smlouvu. Smlouva je vždycky jakoby mezi dvěma partnery. Není to prostě rozkaz ze shora dolů, ale je to prostě vyjádření svobodné vůle jedné i druhé strany. A tak Pán Bůh říká nějaké své věci, lid k tomu říká amen, ano Pane Bože, chceme ti sloužit, chceme žít s tebou. A Pán Bůh říká, dobře, když půjdete se mnou, tak vám to přinese to a to, když se obrátíte proti mně, tak ponesete pak důsledky svých činů. Tedy i ten vztah autority je založen prostě na zodpovědnosti, že ten, který rozhoduje, který vede, který směřuje tu rodinu, třeba jako je to případ otce v rodině, tak je to založeno prostě na zodpovědnosti. Že otec je opravdu ten, který má za svou rodinu zodpovědnost. A mluví o tom Písmo velice zřetelně a jasně, nazývá muže hlavou rodiny a také knězem. Tedy muž je zodpovědný za směřování své rodiny před Pánem Bohem a je také jim knězem, že on zastupuje tu svou rodinu před Pánem Bohem. Takže on se modlí za svou rodinu, on přednáší před Pána Boha všechny těžkosti, starosti, ale i radosti, prosí Pána Boha za to budoucí směřování rodiny, jednotlivých členů a podobně. Takže tatínek, maminka, to jsou ti, kteří jsou zodpovědní za život té rodiny, za její směřování a tak jsou jaksi v pozici autority. Tedy někoho, komu máme důvěřovat a v této důvěře vlastně za ním jít, což je jiné slovo pro poslušnost. A to je určitá role, kterou se musíme naučit, nebo do které se musíme naučit vstupovat. Prostě důvěřovat těm, kteří nás vedou a jít prostě za nimi. A to je něco, co se pak promítá i do života v dospělosti, kdy jsme prostě zaměstnáni v nějaké firmě, kdy je tam nějaký vedoucí, nějaký šéf, mistr a my prostě v té určité poslušnosti v důvěře, že ty věci vede dobrým směrem, tak jdeme za ním, jsme ochotni respektovat jeho rozhodnutí, tu jeho zodpovědnost, tu jeho autoritu, pak přijímat. A pokud to funguje dobře, tak to opravdu je model, který jde dobrým směrem, který opravdu je produktivní, který přináší dobré věci pro jednu i pro druhou stranu. Tak právě proto máme Bibli to páté přikázání ctí otce svého a matku svou, ať se rozmnoží tvé dny, které žiješ na této zemi. Takže opravdu poslušnost otce, matky, nebo jinými slovy úcta k ním, přináší Boží požehnání. A to i v tom, že prostřednictvím toho, že žijeme v té rodině, tak sledujeme, jak otec, jak matka vstupují do té odpovědnosti, kterou mají od Pána Boha svěřenou, jak s ní nakládají, jak vedou tu rodinu, aby se to pak učíme,
aby jednoho dne, až budeme i my stát v té autoritě, tak abychom věděli, jakým způsobem jednat, jakým způsobem ty věci směřovat. Takže toto je velice důležité, abychom se naplno stáli v té naší roli, ve které jsme, ať už to je teď roli dětí, dospívajících podobně, ale zároveň také se učili i tu roli, do které pak, nebo ty role, do které pak budeme vstupovat v dospělosti. Tak vám přeji, ať se vám to dobře daří a Pán Bůh vám to žehná. Mějte se krásně. Ahoj.